Sotva skončila rekonstrukce a uzavírka silnice Loštice Moravičany na Olomoucku, vystřídala ji v regionu další. Z důvodu výměny povrchu komunikace je nyní zcela uzavřen průjezd samotnou obcí Moravičany. Momentálně nám zavřeli náves a mění kostkovou cestu za asfaltovou. Probíhá kompletní rekonstrukce, na kterou 15. října by měla navázat ještě další část, což bude od návsi po výjezd na Mohelnici. Jak avizovala starostka Moravičan, jedna akce skončila, pro ně další akce začíná, je to průtah Moravičanami. Ta akce je teď v realizaci. Já sem pevně věřím, že nebudou žádné komplikace a ta stavba bude dokončena včas. Tu náves by měli stihnout někdy do začátku listopadu a do konce roku by rádi stihli úplně všechno. Otázku, jestli nám bude přát počasí. Jde o silnici třetí třídy s velkým významem pro region. Dopravní provoz. Investorem stavební akce vlastník komunikace Olomoucký kraj. Objízdné trasy stanovil městský úřad Mohelnice. Oficiálně objízdná trasa je přes Doubravici a pak Loštice dál na Mohelnici. Momentálně do té Mohelnice dojede, ale od 15. října už teda nepůjde a všechno budeme objíždět přes Loštice a na tu Doubravici. Tak pokračujeme dál v těch Moravičanech, ale všichni víme, že na území Olomouckého kraje těch silnic třetí třídy v tom špatném stavu máme několik stovek kilometrů. Moravičany jsou tranzitní obec. Doposud přes ně vedla 100 let stará silnice ze žulových kostek. Mezi lidmi vznikl spor, jaký má mít nová cesta povrch. Obec byla rozdělena na dvě půlky. Půlka by ráda zachovala historický ráz a půlka by chtěla asfalt, tak aby to bylo tiší. Hlasování bylo na zastupitelstvu a asfalt, vlastně spuštění toho projektu o jeden hlas, zvítězilo. No. 5 bylo pro, 4 byly proti. Uzavírka přes Moravičany je oficiálně stanovena do 3. listopadu 2023. Pak bude jasné, jaké je svezení po nové silnici. Milan Brauner, televize Morava.